Zdravím dáma panové, určitě byste chtěli mít lepší grafiku v GTA 5, proto vám v tomhle videu ukážu jak na to. Připomínám, že to funguje mám na nový konzole, takže Xbox Series X/S a PlayStation 5, a taky musíte mít tu novou verzi GTAčka. Je to fakt úplně jednoduchý nastavit, prostě půjdete do nastavení, tady dáte display a tady si to zapnete na fidelity. Teďka to budete mít o hodně lepší, můžete vidět třeba i svůj odraz v zastávce. Pokud přijdete do celo, tak to můžete vidět i třeba takhle v těch dveřích. A dokonce to můžete vidět i třeba v office na počítači. A za deště to vypadá fakt mega dobře, ale upozorňuji, že vám to poběží pouze na 30 fps, takže si musíte vybrat, jestli chcete mít buď lepší grafiku a 30 fps, nebo mít 60 fps. Já teda preferuju to Performance RT, to není takový rozdíl, jediný co, tak tam nemáte ty odrazy, ale zase vám to jde na 60 fps. Já doufám, že vám tohle video pomohlo, můžete dát like, odběr, pokud se ještě nedali. Kdybyste mi chtěli podpořit a získat spoustu výhod, tak se můžete stát členem. Všichni členové se teďka vidí na obrazovce. Já děkuju všem legendám, jako jsou Ardno, Hudeček, Xingl a King SK. A my se uvidíme u dalšího videa.